Ahoj, vítám tě u tohohle videa, který bude asi dost netradiční, protože bude plných trapných okamžiků, divných chvilek, tichých chvilek, protože asi občas nebudu vědět, co mám říct. Je to z jednoho jediného důvodu a ten důvod je, že to je moje první video. Já jsem Týna a rozhodla jsem se, že natáčet budu protože mě to baví. Baví mě se na to koukat a když jsem na to tak jako koukala, tak jsem si řekla, že bych to taky strašně ráda zkusila. Myslím na to fakt už dlouhou dobu a všichni mě jako vždycky podporovali hrozně dlouho. Už před tou dlouhou dobou mi jako říkali, no tak dělej, zveřejni to. Proč jsi neudělala? Prostě jsem se vždycky bála. Vždycky jsem se bála, že nebudu mít co nabídnout, že to bude jeden velký fail. Ale jako čím díl potom toužím, tak prostě jsem si řekla dost, jako zkusím to. A tak jsem se dokopala teda k tomu natočit takovej jako výstupní video. A je to tady. A jsem za to hrozně šťastná, že jako jsem to dokázala. Je to zase o další zkušenost navíc. Chtěla bych, aby můj kanál se točil kolem věcí, které můžou potkat každýho z vás. Chci, aby tady ty videa se týkaly především života. To jako takovýho prostě nějak. Já nevím teď, jak to přesně úplně vysvětlit. Chci se zaměřit na videa, který nebudou úplně jako tradiční, co se týče třeba make-upu. Nebude to takový ten typický make-upový kanál, protože si myslím, že kanálů o make-upu a o kosmetice je tady strašně hodně. Myslím si, že tady máme hodně holek, který tomu fakt hodně rozumí a dělají to skvěle. A myslím si, že bychom to měli nechat právě jim. A proto i to moje zaměření je takový, že ano, něco třeba bude o kosmetice, o make-upu, ale chci tam dávat další jako takový videa, prostě ať je to třeba o pletíčko, přemýšlím nad ním jako už pár týdnů, že to by mohlo být fajn video, že dřív jsem měla hodně problémy s pletím a teďko se mi to nějakým způsobem zase vrací. Takže bych i vám chtěla předat nějakou svou zkušenost, kterou já mám, protože jsem na akné trpěla strašně hodně dlouho. Buď v tom najdete něco nového, nebo se utvrdíte v tom, co víte. Hlavní takový gro toho mýho kanálu by měly být vlogy, protože já vlogy miluju, strašně mě to baví, ať už na to koukat, nebo je vytvářet, když někde jsme. Jo, dělám si je teda jako sama pro sebe a nezveřejňuju je, ale hrozně mě to baví a je to fakt jako skvělý. A musím říct, že třeba v mém životě o takový jako vtipný situace, tak jako nám to docela občas vtipný, no. A myslím si, že by bylo fajn prostě se o to s váma podílit a mnozí se v tom třeba najdete. Já budu strašně ráda, když vás to bude bavit. A to, co pro to udělám, aby nás to společně bavilo, ať už vás se na to koukat, tak mě to vytvářet, tak je to, že bych strašně ráda navázala nějaký kontakt s váma. A to, že vy můžete psát, jaký video byste chtěli. Což si myslím, že je úplně super. Protože vy, když si napíšete, co chcete, tak se na to budete těšit, bude vás to bavit a já to pro vás strašně ráda udělám. Takže vždycky něco vyberem a uděláme prostě pohodový, klídkový video, který si prostě třeba pustíte, když přijdete hotový z práce. Myslím si, že tohle je fajn. Já fakt chci, aby vás to bavilo, protože proto jsem to začala dělat, nebo proto to začínám dělat, protože chci dělat radost vám, chci, aby vám to bavilo. No. Jsem tady tak milionkrát řekla samý blbosti, to je opravdu. Jsem na sebe pyšná. Jinak se předem omlouvám za kvalitu a bude to prostě postupem zlepšovat. A taky se omlouvám za to, že se mi to leskne v těch brejlích, to světlo. S tím já nic neudělám, no. Ale už zase přemýšlím o čočkách. Občas když teda budu mít ty čočky, tak to bude v pohodě a bude to bez problémů. Ale to je jako budoucnost. Což je třeba další jako téma na video, brejle a čočky, protože já jsem bez brejlí fakt jako slepá.
Takže to pak můžeme jako spolu klidně taky probrat. Není vůbec žádnej Problém. Teď se to úplně přilepilo, bože. No tak já doufám, že to nemám nikde okolo, to by mě jako teda fakt nebaví. Že nebyla kde byl. No tak výborně, tak jsme sloupla rtěnka z rtu, prostě pohodička. Prostě každému se to stane, ne? Ne. Tak jo, tohle by ode mě bylo asi úplně všechno. Já jsem hrozně ráda, že jste se na to podívali. Budu hrozně ráda, když mi dáte like, podpoříte mě vašima lajkama, vaším odběrem. To mi fakt jako udělá radost. Plus mi dolů do komentářů určitě napište, jaký by mělo být téma příštího videa. Já vám moc děkuju a těším se na vás zase příště. Ahoj!